Naší show Boys and Girl. No. Takže čau, já jsem Ondra. Čau. Ahoj, já jsem Aneta. Čau, já jsem Dominik a budu tady říkat tipy. Takže toto video bude na Facebook a na YouTube a tady, no. A kdo nám dá první like a napíše nějaký vtip, dostane vstupenku do cirkusu. A musí to být do 10.3., což to bude ani Za... nevím kdy. Kolikátýho? 10.3. to končí. No, takže jsem mám dneska kolikátýho? 7. Takže na to máte radši co nejdřív. Takže nenechte si ujít první díl, což bude za týden. Takže každý den bude... Druhý díl bude za 14 dní. Tak a teď nám Dominik řekne vtip. No tak jede babka v autobuse a naproti ní sedí chlap a ptá se jí: babičko, proč se tak mě křižujete? No to víš, tak já už jsem tak stará, sklerotická, tak si musím zapamatovat, co mám vzít za nákup. Tak hlávku zelí, 2 mlíka a drátěnko na nádobí. Tak toto byl vtip Dominika Zemka. A druhý díl bude Další díl za týden!